Čau Viktoriáni, tentokrát se zaměříme na dvě nové posily Viktorie Plzeň, Ondřeje Vaňka a Jana Chramustu. Podíváme se na jejich trénink, uděláme s nima rozhovor a na závěr pro vás máme připravenou takovou perličku, tak si na ně určitě počkejte. Chlapi, jak zatím hodnotíte přípravu tady v Rakousku? Tak hodnotím. Tak zahrali jsme dva zápasy, zatím jsme prohráli, tak v tomto to hodnotím asi špatně v těch výsledkách, ale jinak si myslím, že to je všechno super. Prostě jak zázemí, tak tréninkový plác a všechno na špičkové úrovni, takže to vlastně nemůžeme stěžovat a maximálně to využíváme. A jak se těšíte na začátek nebo na novou sezonu? Na to se těším hodně, už jenom protože Plzeň je velký klub, má ty nejvyšší ambice a věřím, že společně to dokážeme a nějakou trofej získáme. Tak já se taky těším, začíná to vlastně za týden tím super pohárem a vlastně hrajeme v Praze, pak se těším hlavně domácí zápasy, protože ti fanoušci v Plzni jsou fantastičtí a těším za tu atmosféru. Jak se zatím cítíte v kabině a co třeba Pavel Horvát už vám stáhnul trenýrky nebo udělal nějakou jinou jeho kulišárnu? Jo, tak když se bavíme o těch trikách, tak to už jsem zažil. Na benzínce, když jsem měl plný ruce, tak to si na mě pošváknul, no a tak ne, to k tomu patří, takže parta je tady výborná, je tady velká sranda, takže jsem spokojený. Ne, za mě zatím nic, takže to asi přijde ještě teprve. Tak jo, zkusíme si takovou menší přestřelku, já řeknu jedno slovo a vy na něj zkuste co nejrychlejší jedním slovem odpovědět. Tak Ondro, co se ti vybaví, když řeknu Plzeň? Musím dvě, fotbal, pivo. Ty? Fanoušci. Co se ti vybaví, když řeknu Ondra Vaněk? Góly. Ondra Chramosta. Taky góly. Jak je Ondra po ránu, co první udělá? Jde se vyčistit zuby. Honza? Jde se vyčurat. Jaká je Honzovo největší slabost? Je to flagmouš. Ondrovo? Pesimista. Výborně. Jaká je jeho nejlepší vlastnost? Takže si z ničeho nedělá hlavu, jako mu je to jedno všechno. Je vtipný. Přestřelka je za náma, na závěr si ještě vyzkoušíme, jak Honzu Chramostu, tak Ondru Vaňka, jak vidí svého spolubydlícího, ať ho zkusí namalovat. Yeah.